Jmenuji se Jaroslav Vondráček a rád bych vám nyní představil semestrální práci z předmětu PMGA. Jako téma jsem si vybral Porsche 911 z roku 1972. Bitmapu jsem vytvořil z mnou vyfoceného pozadí, volně dostupné fotografie auta a fotografie mě. Přidal jsem stíny, stopy gum a kouř. Vektorizace mě příliš nebavila. Využíval jsem především obtah a překryv, automatickou vektorizací se mi nepodařilo dosáhnout kladných výsledků. 3D modelování mě velmi bavilo a strávil jsem s ním nejvíce času. S výsledkem jsem spokojený, podařila se mi dokonce i jednoduchá animace jedoucího vozu. Celkově jsem se semestrální prací spokojen, naučil jsem se spoustu nových věcí.